Ahoj všichni, vítejte u nového videa. Já se jmenuji Nikol a dneska se podíváme na další případ Terry Milbrand. Ještě předtím, než začnu, tu zmíním i můj druhý kanál na slovičko z Nikol. Já nevím, jestli o něm víte, ale jak tenhle kanál mám zaměřený na krimi. Na druhém mě poznáte trošku víc jako osobu, kdy tam dávám vlogy ze svého života, make-up, holy s oblečením. Prostě pokud byste ode mě chtěli vidět i trošku jinou tvorbu, tak se určitě koukněte i tam. Odkaz na můj druhý kanál vám dám do popisku videa a nezapomeňte, na to, že členové kanálu tady na YouTube a na Patreonu mají přístup k videím bez reklam a bez cenzury, které se bohužel veřejně na YouTube už nevyhneme. Tak jo, já si myslím, že teď už ale můžeme jít na to. Dnešní příběh bude hodně podobný tomu příběhu o Gypsy Rose Blanchard, o kterém tu video už mám a která se mimochodem v posledních dnech dostala ven z vězení a teď je docela virální na sociálních sítích. Takže se určitě koukněte. Pokud ale nevíte o případu Gypsy Rose, točil se vlastně kolem toho, že její máma měla Minchhausenův syndrom by proxy nebo v zastoupení kdy rodič falzifikuje nebo zvětšuje příznaky nějaké nemoci často u svého dítěte a často třeba k vývoji takové nemoci dokonce sám přispívá. Já jsem si o tomhle syndromu trošku četla, a prý to rodiče, nejčastěji matky, nedělají pro nějaké finanční obohacení nebo většinou, ale jde o podvědomý proces, kdy je až fascinuje nemocniční zařízení, často tam jde spíš o nějaký psychický zisk nebo nějaké uznání, nebo se takhle projevuje dlouhodobá frustrace ze vztahu. Ale ano, četla jsem, že někdy tady bohužel bývají dostatečnou motivací právě i peníze. Příčasto matky odmítají a jsou přesvědčené o tom, že za nemocí svých dětí nemůžou oni, i když jsou hmatatelné důkazy o tom, že tímhle syndromem trpí a vážně jsou příčinou přímo oni. Tento syndrom se prý nevidí jenom ve vztahu matky a dítě, ale třeba taky partnerky vůči partnerovi, kdy mu třeba něco přidává do jídla a dělá vlastně dobře ta pozornost. Ale samozřejmě to není tak jednoduché, já to tu popisuju hodně laicky a pokud by vás třeba zajímalo video čistě o tomhle syndromu, tak mi dejte vědět a já na něho kouknu víc do hloubky který se ale vlastně neví, kolik lidí tímhle syndromem trpí, protože samozřejmě lidé, kteří trpí Minhausenovým syndromem, lžou, nebo si to často vlastně ani oni sami nepřipouštějí. A i odhalení bývá strašně těžké, protože rodiče doopravdy vystupují jako milující, pečující a ustrašení. No a mimochodem se při u takových lidí často objevuje i Minhausenův syndrom, nejenom v zastoupení. V zastoupení je vlastně to, že se to projektuje na někoho jiného, ale lidé trpící tímhle syndromem často způsobují různé věci i sobě, protože je určitým způsobem příjemné, když jich někdo lituje. Dokonce jsem se dočetla, že ve většině případů se takový syndrom vidí u lidí, kteří mají nějaké zkušenosti ve zdravotnictví. Protože přesně vědí, co a jak udělat a formulovat. Jinak se to prý může rozvíjet u lidí s traumaty z dětství nebo s poruchami osobnosti, ale vypadá to, že je to i pro doktory hodně velký oříšek. Každopádně já si myslím, že na úvod a k pochopení dnešního příběhu by to stačilo. Já vím, že je tenhle příběh o Terry, ale začneme její dcerou Hanou. Ta se narodila 25. srpna roku 1995 v americkém Oháju rodičům Terry a Robertovi. Ti už měli děti z předchozích vztahů a Hana byla jediným společným. Robert pracoval v oboru tisku a Terry prý vyzkoušela velkou řadu zaměstnání, kromě jiného taky zdravotní sestru. Rodina žila konkrétně ve městě Urbana v semknuté komunitě. Hanna později říkala, že její dětství bylo ve skutečnosti skvělé, s Robertem si prý byla velmi blízká a popravdě k němu měla blížší vztah než ke svojí vlastní mámě. Terry si svou lásku od dcery spíš kupovala. Nosila jí různé dárky, ale emocionálně se jí moc nevěnovala. To ale nebylo jenom o vztahu Terry k Haně, který prý celkově hodně materialisticky založená, spoustu času trávila nakupováním a mimochodem hodně důležité pro ní bylo to, aby po každé za každé situace měla upravené nechty. Hana, i když často od mámy dostávala oblečení a hračky, si prý už jako malá uvědomovala, že je tam něco, co prostě chybí. Že jí máma nedává takovou tu klasickou lásku. A čeho si taky docela rychle všimla, bylo to, že Terry docela často startovala hádky, ať už se svým manželem Robertem, tak i mezi dětmi samotnými v rodině. Takže doma vůbec nepanovala přátelská atmosféra. Co jsem se dívala na dokument o tomhle případu, prý si sousedí v té době nevšimli ničeho divného a Terry měli vlastně za docela dobrou mámu, které na své rodině záleží. Rodina se přestěhovala v rámci Ohája a začali chodit do místního kostela, kde byli docela aktivní. Terry si tam našla kamarádku, prý působila jako normální máma od dětí a nikdy na ní nebylo nic divného. Dostáváme se ale do roku 2002, kdy Hana začala trpět na bolesti hlavy, zimnici, a tak šla s mámou k doktorovi. No a brzo se přišlo na to, co Haně je. Leukémie. S tím, že v těle byl nález vzadu v hlavě o velikosti hrášku, s tím, že tenkrát šestileté Haně zbývalo prý podle doktorů už jenom pár měsíců. Robert se z toho víceméně hned složil a volal to kamarádům do kostela. A potom to samozřejmě nějak museli říct samotné Haně, takže jí řekli, že to bohužel nelze operovat a bude muset chodit na ozařování. Prý víceméně hned, co Hanna zjistila, že je nemocná, k ní přišla Terry s tím, že je potřeba jí oholit hlavu. Hana samozřejmě nechtěla, ale Terry si stála za svým a hlavu jí oholila. Což samozřejmě jenom umocnilo ten pocit, že se doopravdy něco děje, že je Hana prostě jiná než ostatní děti. Hana to nesla hodně špatně, protože vždycky nosila vlasy načesané do různých culíků a prý si najednou připadala jako kluk. No a když to řekla své mámě, že si přijdeš kareda, že si přijde jako chlapec, tak jí na to řekla jenom to, že ano, vypadá jako kluk, ale jako krásný kluk. A že přece může nosit klobouky, dokud jí vlasy zase nenarostou. Terry začala chodit po komunitě a po rodině a všem jim řekla, co se stalo. Prý to bylo potřeba udělat, protože Hana začala ztrácet vlasy na základě ozařování. To ale nebylo všechno, protože přišla za Hanou samotnou a řekla jí, že odteď musí za každé situace nosit roušku, protože má slabou imunitu a tak se musí o to víc chránit, aby nechytla ještě něco jiného. Hana už neměla dovolené ani chodit ven s jinými dětmi. Začala ztrácet kamarády, s kterými se nemohla výdat, protože si to tedy nepřála, s tím, že je nemocná a musí být jenom doma, protože tam je jedině v bezpečí. I místní komunita začala děti připravovat na to, že tu už Hana nejspíš moc dlouho nebude. Všichni se tak začali smířovat s jejím osudem a snažili se připravit na to nejhorší. Všichni se ale snažili, aby se i přesto Hana necítila izolovaná a tak ve škole třeba uspořádali speciální den pro Hanu, kdy všech skoro 300 žáků v jeden den mělo na sobě klobouk stejně jako ona. Terry na Hanu dokonce nalepila takové tři velké náplasti a v okolí říkala, že zakrývají porty po chemoterapii který víceméně všichni za to, co zvládá, obdivovali. Tím, že v minulosti pracovala jako zdravotní sestra, říkala, že se o všechno stará sama a že prostě Hana je nejvíc v bezpečí doma. A tak si samozřejmě Terry za to zasloužila obrovskou vlnu podpory. Hana v té chvíli pořád chodila na základní školu, ale samozřejmě, že musela být v minimálním kontaktu s ostatními spolužáky kvůli své bezpečnosti. Do Haniné třídy často chodila samotná Terry a dělala tam přednášky pro ostatní žáky, s tím, že se jim snažila vysvětlit, co Haně vlastně je a jak je potřeba se v jejím okolí chovat specificky, že může mít záchvaty a v takové chvíli všichni musí opustit místnost, protože by mohli udělat až moc hluku a to by Haně v takových chvílích nepomohlo, protože se potřebuje uklidnit v tichosti. V tu chvíli tedy začala rozhlašovat, že Hana je na tom vlastně ještě hůř, než si mysleli, protože má nálezy celkem tři, ukořené krku, v čelisti a na páteři. S tím, že jezdí na ozařování a doufají, že se to alespoň trošku zmenší. To ale nebylo všechno. Já vám sice na začátku tohoto příběhu říkala, že finanční obohacení je u Minhausenova syndromu v zastoupení minimální. Ale tady se k tomu bohužel dostáváme, protože Terry začala chodit po místní komunitě a začala říkat, jak velké mají finanční problémy, jak je udržování Hany při životě náročné. Hana měla nejlepší kamarádku Emily a její táta Dave byl hasič. No a ten se hodně přičinil k tomu, aby se rodině začalo finančně pomáhat. Dokonce zalarmoval i místní hasiče k tomu, aby začali vybírat peníze, brali ze svých vlastních fondů, dávali ze svých vlastních kapes, konali se různé výprodeje nebo třeba jejich rodiny, prodávali domácí pečivo na takových speciálních akcích. Jejichž výnos se celý automaticky posílal Milbrantovým. to totiž zjistil, že rodina neměla zdravotní pojištění a tím Mu dávalo smysl, že mají finanční problémy a nemají na léčbu. Dokonce hasiči zaplatili rodině i výlet na King's Island, což je zábavní park v Oháju, a podle všeho to bylo poslední přání Hany. Takže nikdo neváhal a všichni dělali všechno pro to, aby Haně poslední měsíce udělali těmi nejkrásnějšími. A pozor, jak jsem vám říkala, že se prodávalo tenkrát u hasičů to pečivo. Tak to nebylo jenom tak, protože třeba chleba se tam prodával za 900 korun. A doopravdy si ho komunita kupovala, protože měli za to, že prostě činí dobrou věc a že ty peníze půjdou tam, kde jsou potřeba. Takže si rodina, já nechci říct, že užívala, ale vlastně užívala za cizí peníze. Všichni nebo. Celá komunita vytvořila takovou určitou formu charity. Byli tam zapojeni úplně všichni, dokonce i místní podnikatelé, a dokonce pomáhali i děti, které měly takové ty stánky s limonádou na ulicích a měly to fakt jako předražené, ale místní to kupovali, protože věděli, že všechny peníze půjdou tam, kde mají být. Dokonce byla zapojená i jedna dívka Stefany, která byla sama hodně nemocná. Měla dýchací zařízení, ale peníze, které by mohla použít na svou léčbu, dávala Milbrantovým, protože měla za to, že to prostě potřebují víc než ona. No a z peněz, co se rodině poslali, se Haně koupilo štěňátko jménem Sox. A tak rodina psala hasičům dopis o tom, jak brzy přijdou na návštěvu, pochlubit se novým přírůstkem, s tím, že se bohužel Haně nedaří moc dobře, Váží jenom 33 kg a má nový port, ale každopádně dopis byl zakončený poděkováním s tím a dím žehná Bůh. Rodina začala chodit i do místního kostela, kde se samozřejmě lidé začali taky skládat a za pár měsíců jenom od samotného kostela a lidí v něm Dostala rodina něco kolem 160 tisíc korun. Měli za to, že je to potřeba, protože Terry často říkala, že léčba v průměru stojí kolem 11 tisíc týdně a že se čas její dcery krátí čím dál tím víc. To mělo samozřejmě velký dopad na samotnou Hanu, která už ani nechtěla chodit ven, konkrétně se svou mámou, protože ta pořád mluvila jenom o tom, jak je na tom Hana špatně, potom jí vlastně každý litoval a to samozřejmě Hana nechtěla a styděla se za to který ale chtěla vodit všude, dokonce i když sama šla na nechty, tak začala vodit Hanu, aby o ní mohla mluvit a aby třeba dostala nechty zadarmo. No a který vlastně dělalo strašně dobře, že ji všichni kolem ní litovali a to, kolik pozornosti si přes svou dceru dostávala nebo zasloužila. No a s tím se dostáváme k tomu, kolik lidí se začalo najednou pozastavovat nad tím, jak se o sebe tedy stará. Byla pečená, vařená na nechtech a u různých kadeřnic a přitom pořád nadávala na to, jak je léčba její dcery finančně nákladná. Víme, že se skládala celá komunita, ale přesto všechno si Terry vždycky našla korunku na to, aby se o sebe dal starala a ukrojila pro sebe z peněz, které by se očekávalo, že bude věnovat na zdraví své dcery. Spoustu lidí ale předpokládalo, že třeba Terry na tyhle procedury chodí zadarmo, protože je kosmetičkám prostě maminky líto a tak se jí snaží ulevit od stresu nebo že prostě je toho na Terry už tak moc, takže si potřebuje trošku ulevit. Těžko říct, všichni se snažili prostě moc nesoudit. Mimochodem se později hodně polemizovalo nad tím, proč vlastně s Hanou všude chodila Terry a ne táta Robert, ten ale podle svých slov trávil víceméně všechen čas v práci, aby vydělal na léčbu a tak neměl čas lítat s dcerou po doktorech. Navíc prý nemocnice nesnášel a dokonce se jich i bál, takže pokud se návštěvě zdravotnického zařízení mohl vyhnout, tak byl jedině rád. Mně to ale popravdě přišlo divné, protože i když nemáš rád nemocnice, tak přeci pokud víš, že dceři nezbývá moc času, tak jdeš podpořit, i když to není úplně komfortní místo. Ale potom jsem se dočetla, že Robert se přeci jenom snažil na nějaké prohlídky jít, ale tedy se to nelíbilo a snažila se udělat všechno pro to, aby zůstal doma nebo radši pracoval. Pokud i tak Robert chtěl jít, tak se tedy vymluvila na to, že prohlídka třeba byla zrušená a později schválně doktory plánovala na dopoledne tak, aby byl zrovna Robert v práci, takže i kdyby to chtěl pro dceru udělat, tak vlastně nemohl. Později tedy všem začala říkat, že se o Hanu starají většinou doma a dochází k ním zdravotní sestra jménem Beth. Robert si ale nikdy žádné bed nevšiml a když se na ní zeptal Terry, tak tam měla jasnou odpověď. Bed přeci vždycky chodila za Hanou jenom ve chvíli, kdy byl Robert zrovna v práci který Haně podávala každý večer prášky s tím, že jsou na její léčbu, ale popravdě Hana se po nich cítila ještě hůř, protože se každé ráno cítila omámená a dezorientovaná. No a ty rána podle všeho měla zhruba třikrát týdně docházet zrovna bed, takže si ji vlastně ani Hana moc nepamatovala. Prý měla pocit, jako by byla snad jen sen, ale měla k ní přiřazený určitý fyzický zjev. Takže měla za to, že má krátké hnědé vlasy, příjemný úsměv a prostě i samotná Hana měla vlastně za to, že k ní vážně nějaká bed chodí. Podle sousedů, když o bed Hana mluvila, tak byla šťastná a oni měli pocit, že jí má doopravdy ráda a buduje si k ní nějaký vztah. Já jsem ale našla docela trefné přirovnání, že Hana obet mluvila stejně jako když dítě mluví o Ježíškovi. Že když takovou informací od rodičů, kteřím věří, slýchává dlouhodobě, tak nad tím vlastně ani nepřemýšlí a automaticky to vezme jako fakt. Prý sousedí chtěli Bet poznat a říkali rodině, ať přijde třeba taky do kostela. Ale Tedy říkala, že to není možné, protože Bet k ním chodí pracovně a tím by porušila podmínky, že by to nebylo profesionální se s nimi výdat i na osobní bázi a že to s klienty Bet prostě nemůže dělat který ale třeba po trávníku pohazovala různé zdravotní nástroje. Takže vždycky, když je přinesli sousedí s tím, že hele, tady jsme našli nějaký prostě, já nevím, skalpel venku na zemi, tak který se začala smát a říkala, že zrovna tohle bed hledala a nechápe, jak se to tam vlastně mohlo dostat. Takže samozřejmě ani sousedi neměli důvod nevěřit, že by někdo takový do domu nechodil. Každopádně je vám asi jasné, že se později ukázalo, že nikdo jako bet Nikdy neexistoval. Hana si přímo z dětství nepamatuje kvůli tomu, že byla víceméně pořád omámená, takže ani neví, jak často a jestli vůbec chodili s mámou k doktorům. A hlavní vzpomínky má na Terry s babičkou, jak ji brali na zmrzlinu. Ale poté prý víceméně Hanna vždycky hned usnula a dál o sobě nevěděla. Každopádně peníze od místní komunity pořád chodili ve velkém a tak který začala zkracovat čas. Teď už říkala, že Haně zbývá jenom několik týdnů. V té době Hana pořád chodila do školy a mývala tam sezení s poradkyní. No a ta jí jednoho dne řekla, aby nakreslila všechno, čeho se bojí. Aby nakreslila, jak si představuje nebe a podobně, takže tohle poradenství víceméně mělo připravit na její osud. Dostáváme se do roku 2002 k vánočním prázdninám. Kdy se samozřejmě komunita ještě víc semkla, rodině dávali jídlo zdarma, posílali víc peněz, protože měli za to, že to jsou haniny poslední Vánoce a chtěli ji je co nejvíc zpříjemnit. Ona sama přižádala Santu o to, jestli by jí nemohl ušetřit jejího osudu. Ale místní komunita si taky začala všímat, že Hana vypadá, že je na tom vlastně o hodně líp, než jak který říká. Ona o své dceři totiž tvrdila, že je hodně zpomalená a taková mimo. Ale ostatním přišla Hana vlastně víceméně v pořádku. Prý měla dost energie a chovala se stejně jako ostatní děti ve třídě, i když tedy tvrdila, že Haně to už moc nemyslí a nezvládá s nimi udržet krok. Čeho si taky komunita všimla byl fakt, že i když Terry Haně dlouhodobě holila vlasy, tak jí hodně rychle dorůstaly a navíc rostly rovnoměrně, což se u takto nemocných nevidí, prý to většinou dorůstá jakoby v mapách. Podezření dokonce zašlo tak daleko, že škola zavolala na ministerstvo práce a sociálních věcí s tím, jestli by do školy nemohli poslat vyšetřovatele, aby si s Hanou promluvili. Když vyšetřovatelé přijeli, s Hanou si promluvili a kromě jiného se podívali pod její náplasti. A hádejte co, žádné porty tam neměla. Pod náplastmi vlastně nebylo vůbec nic. Hana se taky rozmluvila o tom, že jí máma dává nějakou modrou pilulku, po které byla omámená a většinou po ní hned uslat. No a na co se brzo nepodařilo přijít, byl to obyčejný prášek na spaní, který Terry dávala Haně před údajnými vyšetřeními. Takže když se probudila, tak jí Terry prostě řekla, že prospala o zařování. Vyšetřovatelé se tedy samozřejmě i hned rozjeli za Terry a ta víceméně hned všechno přiznala, s tím, že je její dcera kompletně zdravá a ona si to vlastně všechno, co posledních devět měsíců říkala do posledního detailu, vymyslela. Od komunity mimochodem za tu dobu rodina přijala minimálně 31 tisíc dolarů, což je v přepočtu zhruba 700 tisíc korun. Vyšetřovatelé se tedy hned podívali po domě a tam našli jenom 500 dolarů spolu s obrovskými pytly takových těch kovových uzávěrů od plechovek. A tak novinka o tom, co se podařilo zjistit, byla zveřejněná v místních médiích. Mimochodem tady ty uh, uzávěry od těch plechovek pro rodinu sbírala opět celá komunita, protože se dali vrátit a za to se dostávali peníze. Já si troufám říct, že by to fungovalo podobně, jako se u nás vždycky sbírali víčka od petek. Ty podle všeho tedy neprodala, protože věděla, že se v tom netočí zase tolik peněz, takže jí to prostě nestálo za námahu. Vyšetřovatelé tedy jako první začali pracovat na tom, aby Terry odebrali Hanu a umístili ji do pěstounské péče, protože v tu chvíli nevěděli, kdo všechno v tom hrál roli a nechtělo se jim věřit, že by Robert celou dobu nepřišel na to, že se tohle všechno dělo pod jeho střechou, takže zatkli nejen Terry, ale i Roberta. Robert celou dobu tvrdil, že o celé události neměl ani ponětí a že je stejně šokovaný jako všichni okolo složil kauci a na soud čekal na svobodě. Mezitímco Terry zůstala ve vězení. Mimochodem, vyšetřovatelé podezřívali i terínu mámu Mary s tím, že by v tomu mohla jet se svou dcerou, protože prý na prohlídky nebo údajné prohlídky u doktorů, měla chodit právě Terry s Hanou a i Mary ale ta nakonec taky zaplatila kauci a na soud čekala na svobodě stejně jako Robert. Co se týká Hany, její teta ji nakonec získala do pěstounské péče. První rok teda byla u cizích lidí a potom přešla k tetě. Mimochodem ten první rok prý pro ní byl extrémně traumatický, a u tety Sue potom Hana byla až do svých 15 let. Terry byla obviněná nejen z činu, který napáchala na své dceři, ale také za to, o kolik peněz obrala komunitu a místní podnikatele, kteří ji dlouhodobě podporovali. Mimochodem v té době vyšlo najevo i to, že Terry už má minulost z podvody, konkrétně co se týkalo kreditních karet, z roku 1989, za které Terry tenkrát dostala podmínku, ale tu porušila, takže byla zamřížemi po dobu jednoho roku. To stejné obvinění se vztahovalo mimochodem i na roberta a babička Mary byla obviněná z krádeže. Jak se o případu už tak mluvilo v médiích, tak při obvinění případ víceméně vybouchl a nemluvilo se o ničem jiném. A čím víc se případ medializoval, tím víc lidí se hlásilo s tím, že rodině poslalo peníze. A Terry si dokonce často chodila s kbelíkem a ťukala na dveře s prosíkem, jestli lidé nemůžou pomoct ještě víc. Takže lidí, co kontaktovali policií, přibývalo. Policie samozřejmě řešila, kam všechny ty peníze šly, protože se v domě našlo jenom 500 dolarů. A podařilo se jim podle příběhu lidí se skládat zhruba příběh o tom, co se dělo. Prý si rodina jezdila do New Yorku. Samozřejmě to zaobalovali tím, že jim peníze poslala vzdálená rodina, aby si tam měli nakoupit to nezbytné. A taky víme, že Terry si dala hodně záležet na svém vzhledu, takže velká částka šla taky do kadeřníků a nechtařek. Robert a Mary po celou dobu tvrdili, že jsou nevinní a s celou záležitostí neměli nic společného. A Terry mimochodem nakonec taky začala tvrdit, že je nevinná. To odůvodnila tím, že je psychicky nemocná a že trpí Minhausenovým syndromem v zastoupení. A tenhle syndrom může za všechno, co dělala, to ne ona. Robert prý své ženě věřil a podporoval ji s tím, že je to prostě nemocná paní a vlastně za nic nemůže. Ale Hanna prý s tímhle silně nesouhlasila a nesouhlasí do dnešního dne. Prý nevěří, že její matka trpí takovým syndromem. No a nesouhlas Hany potvrdil i samotný soudce, který řekl, že si nemyslí, že je tedy nemocná, takže její odvolání zrušil který tedy změnila své stanovisko a začala tvrdit, že odvolává to, že není viná, s tím, že se přiznává k desíti ze 14 obvinění. Robert se později taky přiznal a říkal, že je vinný z s... Prožení. Později ale říkal, že to udělal jenom proto, že mu bylo řečeno, že když se přizná, tak Hanna nepůjde do pěstounské péče, ale rovnou si ji bude moct vzít na starost jeho sestra a on ji pěstounské péče chtěl ušetřit, protože věděl, jak moc traumatizující věc to bude. Navíc by Hanna musela jít svědčit a chtěli toho ušetřit. Prý bylo řečeno, že když se přizná, tak dostane půlroční podmínku, což ale v konečném důsledku nebyla pravda a Robert skončil za mřížemi na 4 roky a 11 měsíců a musel splatit 1100 dolarů komunitě. Do dnešního dne si mimochodem Robert stojí za tím, že o ničem nevěděl a že je nevinný. Téhle teorii prý věří i samotná Hana a prý s tátou mají hodně úzký vztah. Ona věří, že se Terry podařilo lhát svému manželovi stejně jednoduše, jako lhala celé komunitě. A když v 15. odešla od Tety, tak další asi tři roky bydlela normálně utáty. Mary, babička, byla nakonec zproštěna všech obvinění, protože jí nebylo jak dokázat, že by v celé kauze jela s Terry. Konečný soud s Terry se konal 24. září roku 2003 a dostala 6,5 roku za mřížemi s tím, že navíc musela splatit 25 300 dolarů komunitě a církvi a navíc tam bylo dalších 8 000 dolarů, které měla splatit na půl s Robertem. Mimochodem, spoustu lidí nepochopilo postoj Roberta, který celou dobu stál za tery. Nechápou ten princip, že nebylo pochyb o tom, že Terry věděla, co dělá, dělala toto svému vlastnímu dítěti, vlastně i dítěti Roberta, věděl, že Hana potom musela rok trávit u cizích lidí v pěstonské péči a že to pro ní nebylo lehké a stejně stál za Terry. Takže ano, bylo tam samozřejmě spoustu konspiračních teorií o tom, jak moc byl ve skutečnosti Robert, do téhle celé situace vtažený. Samozřejmě se asi nikdo nedíví, že svou ženu nepodezíral. Neměl důvod. To i on sám říkal, že jeho žena používala různé odborné termíny. Přesně mu řekla, kde jaký nález měl být, jak je velký, jaký bude následný postup. Brala si peníze, hanu a potom jakože jela na ozařování. Před Robertem Haně dávala prášky za celou dobu. Jí prý nepřišel na žádnou lež, takže neměl důvod teď najednou podezírat. Ale jo, nemůžu si pomoct, že je divné, že i po tom, co věděl, že Hana bude mít minimálně doživotní psychické následky, pořád stal při teri. Já nevím, jestli mi to trošku nepřijde i jako otočení se zády vůči Haně. Prý jsou i sousedí rozdělení na dva tábory, protože jedna skupina nechce uvěřit tomu, že by v tom Robert měl prsty, ale druhá říká, že nechápe, jak to, že by si Robert neuvědomil, že z nemocnic nechodí žádné faktury nebo účty a přijde jim nepravděpodobné, že by byl Robert v tomhle až takový ignorant, že by vůbec neřešil, co se dělo a za co se co platilo. Navíc to, že nechodil po nemocnicích, i když by si myslel, že je na tom Hana tak špatně. No, nevím, ale určitě mi mimochodem napište svůj názor na tohle do komentářů. Terry později říkala, že důvod toho, proč všechno dělala, byl jednoduchý. Nechtěla, aby ji opustil manžel, protože si zrovna procházeli krizí a ona měla za to, že když si bude myslet, že je na tom Hana špatně, tak neodejde a ono se to v konečném důsledku ještě víc tmelí. Terry prý po celou dobu říkala, jak její to strašně líto a že by nejradši dostala nejvyšší trest, protože nemůže sama za sebou žít. Hana u tety propadla do depresí, po přestěhování ke svému tátovi a nové ženě jí to prý všechno dohnalo, nechtěla být na tomhle světě a skončila na terapiích. Dokonce jí její minulost dávali sežrat spolužáci na střední škole a tak se v 18. přestěhovala do New Yorku, kde nastoupila na univerzitu a potom si ji dokončila zpátky v Oháju. Hana si prý teď žije normální život a pomáhá lidem s očními vadami, vdala se a už má i dvě děti často se prý věnuje otvírání diskuzí o duševním zdraví a chce svůj příběh co nejvíc medializovat tak, aby to u nikoho nemuselo zajít tak daleko, jako to muselo zajít u ní. Ona sama prý trpí na panické záchvaty a další psychické nemoci, prý i když si nemyslí, že Terry měla Minhausenů syndrom, tak i přesto si myslí, že nějaké psychické poruchy mít musí. Hana samotná prý zhruba po desíti letech odpustila své matce, ale prý pořád nenávidí to, co jí byla schopná udělat. Samozřejmě v tom věku prý nevěděla, co by její nemoc znamenala, ale věděla, že už by nikdy neviděla svou rodinu, takže žila v konstantním strachu. Jako dítě si nemohla hrát s kamarády a i když jí prý máma říkala, že je její milionové dítě, tak až později Haně vlastně došlo, že tahle slova měla o hodně tmavší význam, než si v tu chvíli myslela. I když o ní ale na veřejnosti vždycky mluvila jako o svém milovaném dítěti, Doma se to prý vždycky obrátilo a rozhodně se k ní který nechovala lásky plně za zavřenými dveřmi. Prý se Hana bála spát sama ve tmě a který prostě přikazovala, ať jde spát sama. Nikdy tam s ní nebyla. No a když se Hana bála, že bude bez rodiny kvůli své nemoci a takový osud jí nakonec nečekal, přeci jen si jeden z jejich největších strašáků vyplnil, protože nakonec byla bez své rodiny, jenom z trošku jiného důvodu. Hana má spoustu psychických problémů a to není všechno, protože si bohužel vyčítá i to, že se jí nepodává Dářilo dostat tátu z vězení. Prý se o to celou dobu snažila, protože z celého srdce věří tomu, že je nevinný a byl zamřížený i bezdůvodně. Prý každopádně, i když je jak táta, tak dokonce i Terry na svobodě, s Hanou nejsou v žádném kontaktu. Mary, matka Terry, říkala, že věří, že jednou bude potrestaná. Ne za něco, co by v životě udělala, ale za to, že vychovala někoho jako Terry. Pořád ale tvrdí, že ona sama nikdy s ničím takovým nic společného neměla a věří, že její dcera je nemocná. Já jsem hledala nějaké novější články o Terry, moc jich není, ale zjistila jsem, že snad kolem roku 2010 měla mít i se svou další dcerou Katie problém, protože se obě dvě snažili získat nějaké nebo látky A potom se snažili falšovat dokumenty a předpisy s tím, že s nimi chodili do lékáren a snažili se tak k těm látkám dostat. Ani jedna za to tedy nešla do vězení, ale museli chodit na nějaké sezení a tedy by dál měla být pod dohledem, protože je jasné, že je nejspíš od případu s Hanou nepolepšená nebo nevyléčená. Mě spíš děsí fakt, že do svého životního stylu očividně zatahuje i svoje další děti, které se od matky nejspíš nechávají stáhnout na tu stejnou životní cestu. Hana sama o své matce tvrdí, že je pořád stejně toxická a takovou energii ve svém životě prostě nepotřebuje. Prý by se bála jí mít ve svém životě, protože ví, že jí nemůže věřit a taky ví, že jí částečně zničila život, protože si sebou ponese byť psychické následky na celý život, což ano, na jednu stranu je smutné, že někdo musí odstřihnout svou matku, na druhou stranu si myslím, že potom všem, co víme, to bylo jenom to správné rozhodnutí. Prý tedy tím, že Tereza nebo Terry je propuštěná, což se mimochodem dostala na svobodu v únoru roku 2010, a bydlí ve stejném městě, na sebe s Hanou někdy narazí. Dokonce bydlí jenom 10 minut od sebe, ale jak říkám, v kontaktu jako takovém nejsou a nejspíš nikdy nebudou. Podle všeho se ale na tohle téma média ptala i samotné Terry, ale ona případ odmítla jakkoliv komentovat. Od tohoto případu dala médiím jenom jedno interview a v něm řekla jedinou informaci, že to prostě všechno dělala proto, aby ji Robert neopustil. Prý věděla, jak moc dceru miloval a že by ji nikdy ne nechal bojovat samotnou. Terry později říkala, že všechny peníze utratila na své dcery. Já věřím tomu, že Robert a Terry měli zvlášť ještě nějakých 5-6 dětí, s tím, že Terry říkala, že všem kupovala, co jim na očích viděla. Že jezdili na výlety, chodili do restaurací, Haně upravila pokoj podle jejich představ a ví, že jim fyzicky dávala všechno, co chtěli. Že vážně žila v domění, že svým dětem dává lásku, protože si z nějakého důvodu myslela, že takhle se láska dává, že se prostě kupuje. yeah <laughs> A já jsem se popravdě snažila najít nějaké informace o dětství Terry, protože tohle v ní musí být zakořeněné z nějakého důvodu, ale článků o ní je minimum, takže jsem nic moc o dětství nenašla. Jen sama Hana v jednom rozhovoru zběžně komentovala, že ví, že je Terry poznamenaná vlastními strašáky z dětství, takže není pochyb o tom, že tam něco bylo. No a to bude vlastně za mě pro dnešní případ všechno. Já si moc ráda vyslechnu, co si myslíte. Mě osobně by zajímalo, jak moc se Minhausenu Syndrom řeší v Čechách, protože jsem, popravdě, o žádném podobném případu v tuzemsku ještě neslyšela. Takže pokud to třeba máte ve svém okolí nebo se pohybujete v oblasti psychiatrie, psychologie, tak nám to určitě napište dolů, jak moc se tady o tom rozšířuje povědomí a jestli se vůbec takový syndrom tady bere nějakým způsobem v potaz. A já se budu těšit u dalšího videa. Mějte se krásně a ahoj!